Zdraví vás Maldrou dalšího pokračování Let's Play ze hry Assassin's Creed Unity. V předešlém díle jsme se soustředili převážně na hlavní linku a my se tady v Café Theater. Nicméně můžeme pokračovat dále. Jeden z lidí Madame Gouzové Renardovi nakukal, že má zájem o královní náhrdelník. Postarejte si o jeho dodání. Jakmile ho dodám, tak v Café Theater jsou k dispozici nové závěsy. Je to velmi obtížná mise, řekněme obtížnost 4. Je za to docela slušná odměna, já to risknu a uvidíme, co z toho bude. Thanks to Colette, we know they acquired the Sancy Diamond in a raid on the Royal Treasury. We suspect that their leader, a man known as Renard, plans to sell it to finance a major attack. We can't let that happen. One of our agents is in place to make the buy using counterfeit livres. Go to Bièvre and make sure it all goes smoothly. Dobře, takže máme si promluvit tady s nějakým cílem, kdyby to čirou náhodou nějakým způsobem nešlo, kvůli tomu, že to bude těžký jako krava. Tak bychom se vrhli na hlavní příběh. Tak jo. Teď už jenom skočit dolů a máme to nějakých zhruba 140-130 metrů. Tady od kupky sena. Každopádně tady vládnou nějaký nepokoje. Ou, chlapci mě zaregistrovali. Tady máme bez tak udělat událost davu, přesně tak. To se povedlo. Aj, pozor, tady je hlídací pes. Nesejme mě. No jo, však už jsou hodnej. Dobře, tady je týpek. Zdá se, že je celý od krve. Renard smelled a rat. His men took off with the diamond. You'll have to get it back. We have a man waiting to smuggle it out of the country, but only if you can get it to him within the hour. Hurry. Dobře, s kontaktem jsme si promluvili a máme najít Renardova agenta, který je od nás jenom kousíček. A je v pohybu? Není v pohybu. Aha. Dobře, opičáka máme. Máme ukrást náhrdelník. To asi nebude vůbec žádná sranda. No lalalala, dobře, dobře, dobře. Už jsme zmerčili. Tady bych měl být v bezpečí. Teď jsou jakoby schovaný v davu. Nejdou, doufám, ke mně. Nejdou ke mně, ale tam ten odsásek pokračuje dál ve své cestě, takže my kolem nich musíme proběhnout. Nebo já kolem nich musím proběhnout a rychle tady valit za tím cápkem. Tak. Ježišmarja, oni ho doběhli. Tak to je už je trošičku víc nepříjemný. Chtělo by to, aby se porvali mezi sebou, to znamená použít tady tu šipku. A nebo je můžeme postupně... Nebo je můžeme postupně pokilovat. Jednoho za druhým. Seigneur, j'espère. Il le détrônera ce mois-ci.
Oh, tady jsou další nepřátelé, to není vůbec dobrý. Dobrá. Tak náš cíl je tady. Vous en avez assez de fouiller les immondices pour gagner votre pain? Hey! Votre famille, votre avion, votre avion. V blízkosti konfliktu nelze provést interakci. Aha, já nemám tyhle ty šipky. Sakra. Já nemám šipky zuřivosti. To je průser, dámy a pánové, takže... Tak, tohle opičáka musíme nějak zabít. To je čtyřkovej Xindl, to bude těžký. Ale já myslím, že to nějak... Oh, tak tohle není dobrý. Tohle není vůbec dobrý, dámy a pánové. Navíc tady do mě začíná střílet. Tak, pojď. Můžu si dát nějak? Počká, to udělám jinak. Ježíš, on mě zabil. O, pane bože. Já tady řeším nějaký dýmovnice a takovýhle ptákoviny a... Aj. Najděte Redguardova agenta, no tak jo, dobře no, dámy a pánové, dáme si to znovu. A tentokrát už asi vím, jak na to. Já tam prostě nahulváta hodím smoke bombu a normálně ho killnu Hidden Blade-ama. Já si myslím, že to bude úplně nejlepší volba. No, ten opičák bude někde tady. Wow, to bylo těsný. Je teda na prd, že... K sakru, jdou sem. Son of a... Bloody hell! Marku! Co kdyby hodil tu smouku? You can't shake me, dog! Not you! Dobře, takhle můžu pokuchat, dejme tomu. Cože, on mě dal jednorázovku. Toto jako really? On na mě udělal výpad a jedným výpadem mě sejmul? Dámy a pánové, tahle ta mise je opravdu docela těžká. Blbý je, že mám teda dva smouky už jenom. To je hodně blbý. A nevím, proč tahá meč. Když já bych právě potřeboval... Tyjo, vedle. To je dobrý, že tady skrytů. Wow. Tohle není dobrý.
Teď musím dávat velkýho majza na ty vykrývačky. Ten soubojový systém je docela fajn, ale... Oh. Ale to vykrývání je stěžejní tady teďka. Já i s tou šitovou zbraní, co mám, dokážu nějakým způsobem pokuchat, ale... Jo, tamhle fešák si v pohodě jde, jako by se nechumelilo, což je dobře. Já bych ho mohl zabít Hidden Bladou. Už nemá u sebe... už u sebe nemá žádný stráže, maximálně jednoho blbca. Tak jo. Tak, teď už jenom ukrást ten. Doufám, že se mi to povede. Paráda, cíl dokončen. Tady máme zabít zločince. Tak, že by to bylo? Že by to nakonec bylo, dámy a pánové? Jo, ono to jen tak ještě nebude. Kam nás to posílá teď? Já teda doufám, že se ten úkol neresetnul a nemáme to dělat znovu. Ale myslím, že jdem tentokrát úplně někam jinam. Úplně do jiné ulice. Jo, máme najít pašeráka. Ale no tak, teď ne. Dobře, pašeráka můžem pohledat. Nicméně... Musíme si vyčistit cestu nahoře. Pač tamhle chlapci jako... By po nás mohli začít střílet a... To se mně stoprocentně líbit nebude. Tak, šperháky na maximum a tamhle je samozřejmě pašerák. K němu se nějak musím dostat. Tady tohle, pojď. Dobře, vzdušnej kill. Další vzdušnej kill. Tak se mi to líbí. Ovšem tady jde jeden opičák a asi... Wow, se tady pěkně prokroutil, frajer. No už jich moc nezbývá. Nesmím to hlavně pohnojit, protože... Wow. Kam běží? Doufám, že se nerozhodl někam běžet. No a právě potřebuji, abys šel za mnou. Nemám rád hlídky. Ty jsou opravdu, ale opravdu nepříjemný. Tak jo. Co jsem to chtěl? Jo, jít semka dolů. Nalákáme tohle blbečka, aspoň teda pokud se mi to nějakým způsobem povede. To je přesně to, co jsem chtěl, zabít ho skrytu. A jak jsme na tom s truhlou? Úroveň 2, tak to bych měl zvládnout. Paráda. Super. Na první pokus, ale i tak jako. Všelijaký. Wow, 2500 jsem dostal. To si myslím, že je docela luxus.
No a co se týče těchto ostatních opičáků, tak už tady je asi jenom jeden. Jo. Já vím, že jsou v zakázané oblasti, ale tak víš jak. Moc mě to netrápí, protože vidina prachu je pro mě důležitější. Don't worry, the stone will be safely in Russia before the month is out. Merci, mon ami. Dobře, máme uniknout z oblasti, to si myslím, že nebude vůbec těžký. Alespoň doufám, to víte. Člověk nikdy neví. Hlavně se neportovat, nebo můžete dělat celou misi znovu a to určitě nechcete. Já jsem to nevzal. No, každopádně vzpomínka je dokončená. Ohodnotíme, jdeme pokračovat. Tak, zkusíme... Jo, paráda. Jedna kokarda. No a teď mě zajímá, kolik nám to dává prašulí v momentě v našem Café Theater, takže se tam rovnou portnem. A čistě teoreticky možná už budeme mít brzo plnou bednu. Beautiful weather today, don't you think? Jo, už je zelená. Takže se tam mrkneme, nahlídneme a vybereme. Ty brďo, dostupný příjem 1436 ze 14 000 maximálních. Wow. To je pěkný. To už se mi začíná líbit, dámy a pánové. Renovace se opravdu vyplácejí. Dostáváme 3,5 táců každých 20 minut. K sakru, to je ale paráda. No a kouka, můžeme udělat i poslední úpravy. Takže já za těch 15 tisíc zainvestuju. 100%. Tak, a zdá se, že někde v podzemí máme nějakou chodbu. Krom chodby evidentně máme vizuální vylepšení na maximum. Ale co se týče příjmu, tak se to myslím nějak nedotklo. Pořád tam je 3561. Ty příjmy opravdu asi nejvíc, řekněme, zvyšují právě tyhle ty úkoly. No, obtížnost 5, tak to už je docela... docela masakr, no. Je na čase učinit Renardovým aktivitám jednou provždy přítrž v Café Theater, jsou nyní vyvěšeny upoutávky na hry. Teď momentálně ne, ale když to dokončím. A ještě dostanu 25 tisíc, což je hodně, ale obtížnost je 5 a jako už teďka jsem měl s těma soubojema docela problém. Takže tenhle úkol bohužel budeme muset nechat ladem prozatím a co tohle? Že bychom začali novou sekvenci, já si myslím, že asi jo, načneme tu šestku. Obtížnost 3, 2 asasinský dovednostní body. Lefrenierův plán zahrnoval půlnoční útok na El Hotel de Beauvais, nebo jak se to čte, Beauvais. Zjistěte, co se děje a proč tomu chtěl Lafreniere zabránit. Jdeme na to. Tak, načítáme. Armed nobleman honorary. If it weren't for General Lafayette... Enough! The room is fogged with your bluster! All hot air and no action! Yet here's a man with good news, I think. Arno, what did you learn from the silversmith? Poison. They're catching up.
Germain made that pin, and others like it, for a man named Lafreniere. Sure. Certain. Grand Master de la Serre spoke highly of his loyalty. Very well. I suppose the course is clear, Arno. Find Monsieur Lafreniere. I have done so already, Monsieur. He is no threat. What are you saying, Pespas? I had a lead on Lafreniere. I followed it, and I killed him. What the hell were you thinking? How dare you defy the creed? Next time you suck in the council, we'll bring you a new arsehole! Oh, pozor. While this council admires your zeal, it is not your place to choose your own targets. You should have reported your findings to us. Forgive me, Mentor. I believed I had found the man who ordered Monsieur de la Serre's murder. When I discovered further evidence that suggested he was about to strike at the Brotherhood in force, I took action. Believed? Suggested? I am no longer certain of Lafreniere's motivations. In his memories, I saw him writing the letter that would have warned Monsieur de la Serre of his betrayal. When he spoke of his impending attack, he mentioned a club in the Marais, not one of our safe houses. What do you make of this? I cannot say. I would like to investigate further. I don't like this. The boy is a gifted assassin, but I fear he's obsessed with a private vendetta. Let another follow this lead. We don't have time. Whatever Lafreniere was planning, it happens tonight. He did ask permission this time, Guillaume. Ah. Go then, see what you can learn. But no more rash action. Hm? Yes, Mentor. Jo, tohle není CS-ko, žádnej rush. Tak, teda dobrá, máme jít do El Hotel de Bebois, nebo co? Za chvilku budeme povýšení, až uděláme zase nějakých pár akcí. Tak jo. Myslím, že použijeme rychlýho portíka. Spíše divný, že tady nevidím v téhle oblasti místo, kam bych se mohl portnout rychlý cestování. Jako kdyby ho neviděl nikde. Jsi jenom těžce slepej, to je jasný. Hledáme dvě šipky. To si děláš srandu. Já to tady fakt nemám? No já koukám, že to nemám nikde. Tady by měl být taky port a není tady. Dobře, máme jít pravděpodobně pěškobusem. Akorát musím najít cestu ven. Což bude asi ta horší část, protože jsem trošku zabloudil. Jo, tady je rada. Musím jít sem, jo, tady dolů ze schodů. Možná se budu moct portnout právě až vylezu tady. Čekat, ještě si možná nakoupím, hele. Doplnit vše za 1701, ale jo, tak já si myslím, že to by bylo, to je celkem fair cena. Za chvilku se nám to stejně vrátí, protože už jsme si ty příjmy trošičku zajistili. Nebude to jako moc, ale 3200 je dobrých. Proč by ne, na nějaký ten upgrade, to stačí po nějaký té době. Tak jo, budou padat hlavy. A teďka se mrknu schválně, jestli už náhodou. No vůbec nic prostě. Takže běžíme pěšáka. Běžíme pěšáka, dámy a pánové. Nedá se svítit. A i když teď bych trošku světla uvítal. Máme tady lehce ponuro. Deštivo, zataženo, tma.
A rovnou je tady i akce zabít zločince, tak já doufám, že to stihnu. A musím rychle vypadnout, protože... Au! Netrefte mě! Tak jo, dobře. Tohle nebyl moudrý nápad. To nebyl vůbec moudrý nápad. Bylo jich tam asi 8 na jedné kupě. Takže pokus číslo 2. Tentokrát bez blbým, poprosím. A myslím, že jsem vyplejtoval jednu lahvičku s životama. Ale tak jako... OK, to přežiju. Here, brother. Sorry, brother, nemám zájem. Wow, dobře. To byla teda excelentní šipka. Dívím se, že si nerozbil kokos. Bylo to fakt blízko zdi a v hloubce asi tak po, nevím, po paty. A on tam zahučí šipku. Dobrá. To dává logiku. Dobře, hele, zloděj by celkem i ušel. Zloděj by ušel, protože toho nemusíme zabíjet. Jo, ještě zakopne, to je fajn. Tak, máme ho. 20 z 20, tak to bychom měli dostat nějakou hezkou odměnu. Jedny vylepšené tajemné chrániče před loktí. No tak když už jsme teda u toho, tak se na ty chrániče rovnou podíváme. Kdyby náhodou byly lepší než ty moje. Ale... tak nějak jako pochybuju. A pozor! No, jsou lepší. Boj zblízka, co se týče zdraví a nenápadnosti určitě, takže jako vybavíme. Vybavíme je a za dvojku ji vylepšíme. Jo, takže ono třeba nemusíte nutně kupovat každou zbroj jako hnedka. Ono v podstatě třeba i za nějaký to plnění něčeho, těch vedlejších úkolů, taky dostanete, že jo? No a hle, už mám dokonce 4, řekněme, kosočtverce, co se úrovně týče. To rád vidím. Nevím, jestli je to tím pokročilým vojákem. Každopádně, jo, máme jít až úplně nahoru. Dobře. This is the place. What was Lafreniere so interested in? Takže zase příležitosti. Aha, výslechy. Ne, to je ten zmetek. Latouche, old friend. You do get about, don't you? Tak jo, neposedný ptáčku. Je na čase se ti podívat na peříčka. Zabití z úkrydu dvakrát, odstřelovači se záchvatem zuřivosti též dvakrát. Dobře, takže tady se pravděpodobně naši spojenci, ne. Nechci se s nima pouštět do křížku. Tak, dobře. Ten má jenom dvojku, řekněme. A doufám, že ty stráže teďka pode mnou nepůjdou po mně. No, oni to nejsou stráže, oni jsou to ti opičáci. Tohle ale nebudou střelci, dámy a pánové.
Já potřebuji vyloženě sejmout střelce. A střelci jsou s tím křížkem. A ty jsou někde... To jsou asi tíhle dva, co tady stojí svorně vedle sebe. Tak. Tak. Teď už jenom potřebuju... No do mě doufám nepůjdete. No měli by to mít být mý spojenci. Takže když já teďka... Co já můžu a nemůžu? Je tady nějaký okno? Aha, tamhle se můžu dostat. Počkat. Jo, oni mydlí sami sebe, to je krásný. Zabití zuřivostí. Já bych se rád dostal jako dovnitř. Ou. Počkej, on ještě žije. Tady by měl umřít na tu zuřivost, ne? Co nevidět? Ne, on neumře, on asi zůstane... Asi zůstane v pohotovosti. Dobře, dosloužil. Tak vás okradem, jestli nemáte něco pěknýho. Támhle je balkon samozřejmě a... Jak se na to tak koukám, tak asi úplně nejlepší volbou bude... ...se skočit na ten balkon a dostat se dovnitř právě tadma. Ještě jednou se tady poroz... Oh, no tak to nevím, jestli bude zrovna dobrý nápad. Je tu hromada a támhle je lepší. Támhle je asi lepší cesta, dámy a pánové. Trošku méně nápadná. Ovšem pokud mě nezmerčí teď tady ten. Zdá se, že ne, což je dobře. Tak jo, jak jsme na tém? Chtělo by to nějaký to zabitíčko z úkrytu. Tak tě teda zkusíme prubnout, fešáku. Tohle nevím jako. Tohle moc z úkrytu nebude. Je divný, že to nezapočítalo, já jsem takhle byl jakoby v krytu a killnul jsem ho jako regulérně od stolu. Tak to by mě mělo započítat. No, každopádně je tady truhlice, no samozřejmě trojková, takže tohle bude asi docela hardcore. Můžu rovnou zabalit, ani to nebudu zkoušet, ale dvojkový dveře bychom dát mohli. Tak, první zámek. Ó, no tak. A teď už i druhej. Super, dvířka jsou. Teď to chce někoho, aby si mě všiml. Tak, všimni si mě. He's not here.
To je normálně vůl. Ach jo. Blbý je, když já zburcuju tyhle ty tři. Tak ten úkryt za boha nedám. Tak to byla taky chyba. Tak. Dobře. Never mind. Wild geese. Next time. Žádný next time, já tě potřebuju teď hned tady. Pojď. What was that? Strange. Dobře, výborně, jeden fešák jde. Tak tohle není z úkrytů, to je skrytů. Jo, takže já potřebuju být tady v tomhle bílým. That's not right. I was just behind you. No tak, sej mi ho. Tak, teď by mohl jít ke mně. On jde úplně jinou cestou, no. Tak. Nevím, dámy a pánové, tohle je docela na prd. Já nevím, proč tady nefunguje hvízdání. A teď to je ukryt, tady by ho měl normálně zabít, když jde kolem. Parádička. Prvního cápka máme. A on teď možná půjde, nepůjde vyšetřovat. Tak, ještě potřebuji nalákat toho jednoho. A bude to. Wait a minute. Tady jsou. Huh? 30 pike off too. Hold a moment. You're no patriot. To je prostě kus ocase, že jo? Já nevím, jak do nějakého jiného krytu mám nalákat zase dalšího. Tady už je jenom jeden. Tady jsou. Bloody fence sitter! You're mine! You can't hide! Dobře. Tak a pojď hledat, To je přesně to, co potřebuju. Padesát bodů za zmizení je krásná věc, ale... Teď by ho to chtělo zabít. To si děláš srandu. Bože, ta
umělá inteligence je úplně dementní, dámy a pánové. On prostě má poslední známý obraz tady před tou skříní. A on prostě ne a ne. No nic, Xindle, zabiju tě asi klasicky. A co se týče těch úkrytů, tak asi pomůže venku seník, nebo já už nevím. Je venku nějaký seník nebo něco? To nevím. No teď jen musím najít toho... Caligula condemned to death those who were so sacrilegious as to undress before the image of the emperor. Once tyranny invented the curse of injured men, which were actions either indifferent or heroic. No, ukryt by mohl být i tohle. Without rendering himself guilty of the same crime. The Grand Master wants the medicals spilled out before we begin. I trust we'll finally learn the meaning behind our monstrous activities. All will be made clear. I don't like despotism. It. The plan is still too vulnerable. The crime. And let's not forget, La Fenière is still out there somewhere, waiting to burn us all at the stake. Top project of avenging God himself. La Fenière is dead. Was it not necessary that they offer him blood? And bring him down to their level. The monsters who said point them at a Templar his spear. They the death no penalty questions. Is necessary, well, said the partisans of ancient and barbarous routine. Ay, Arno má průser. Have you calculated all the gears by which penal laws can act on human sensibility? Dobře, tady máme sledovat asi tohle opičáka. Wow, tohle bylo riskantní. Tak jo, máme sledovat tady toho. Zdá se, že fešák nám jde pěkně tady nahoru. Tohle je blbý. Těžkej parchant, ten mi asi pěkně natrhne. Jako můžu ho zabít, ale... Clean up your mess, it's time. Be right there. Nejdeš, doufám, dolů. You heard the weasel boys? Dobře. Sledujte Latuše. Teď je otázka, jestli on půjde dolů, nebo ne. Did you really throw him out the window? Ops. Trash belongs in the gutter. Jde dolů. A je tady mrtvola. To není dobrý. My boys are watching the whole place. They'll deal with any good Samaritans. They'd better. Jo, tady je mrtvola, v klidu. Nic se neděje. Dobře, na sledování máme nějaký sekundy. Což není vůbec dobrý. Tak, máme najít místo, kde lze tajně sledovat setkání. Dobře. No a vzhledem k tomu, že... mi chyběl jeden ten kill z toho. Jeden ten kill... z toho ukrytu, tak to jsem nesplnil, no, ten podúkol.
With this evidence in hand, the king's conviction is certain. The great work requires patience, my friend. If Paris must suffer a while longer so the world might be remade, then so be it. Why not just kill him and be done with it? One of my boys, a knife, a dark hallway. Easy peasy. We want a condemned man, Captain, not a martyr. Have patience. Respectfully, Grandmaster, patience is well and fine, but the longer we wait, the greater the chance of discovery. Well, the assassins already found Sivert and what they doing. Oh, Sivert and Loire already served their purpose. Their destruction, while inconvenient, is no obstacle. And the assassins have already proved useful when properly led. What about the Delacer, brat? She could be dangerous if she manages to rally the old guard. That situation will be resolved. How so? Mademoiselle de la Serre will soon be on her way to l'Hôtel Voisin, eager to speak with Monsieur Lafreniere. Sadly, Monsieur Lafreniere has nothing left to say. Aj, aj. Elise. To je Elise. No, přesně. Clever, Grandmaster. But you've had your brush with the assassins as well. Respectfully, you won't always be so lucky. Quite right. I shall leave the execution of our work to you good, ladies and gentlemen. For my part, I shall retire to the sanctuary and await the final phase. Will that satisfy you, Captain? I'll see the watch tripled. Very well. May the Father of Understanding guide you. May the Father of Understanding guide us. Klasická templářská hláška. Tak, a teď se jenom musíme dostat pryč. Průser je to, že tady jsou strážní a úplně všude. A předtím tady nebyli, že jo? Dobře, tohle bychom měli. Já možná příště asi nebudu nějak tak extrémně hrotit ty podúkoly, protože někdy je to fakt takový, že musíte strašně dlouho čekat, než se naskytne příhodná situace. Dobře. Tohle bychom měli. Máme tu špeha. To ne. Se máme něco zdá. Jo, tamhle jsou dva. K sakru, tady jsou zavřený dveře. To není moc pěkný. Stop him! He's a royalist spy! Jo, ale chlapci jdou směrem dolů, což není vůbec pěkný. A nedá se nějak vylíst tadma? Hlídkou tamhle. Dobře. Tak musíme jít asi tady vrchem. S tím, že musíme proběhnout. To jsou jen jedničkový gardi, toto je celkem v pohodě. Blbě, že už neplatí ten podúkol zabití z toho úkrytu, bylo by to fér. A kde jsou teď ty otevřený okna, vždyť tady přece všecky byly. Jo, tadma jsem přišel, takže tady musí být 100% to jedno okno otevřený. A není, jo je. Super. Jenže tohle je otevřený na náměstí, nebo náměstí, na dvoreček, kam zrovna dvakrát nechcu. Ale OK.
Jakmile jsme venku z budovy, tak to je to nejdůležitější. Op! Sakru, pozor. Ono jich je tady víc všude. Tohle není dvakrát dobrý. Tohle není vůbec dobrý. Takže jinak. Dobře, fešák je dole. A proč nechceš líst nahoru, Arno? Řekni mi. Tell me why. A zrovna jak na potvoru je tady na téhle střeše. Hromada stráží. Tak, super. Teď už mi nedělá, doufám, žádný problém prostě zdrhnout z té oblasti. A je to. Parádička. Zabití Sukritu se mi bohužel nepovedlo. Nedá se nic dělat. Ale máme dva asasínské bodíky a to je právě to důležitý. A když se teda mrknu alespoň na schopnosti. Tak jak jsme na tém. Máme 3 body. To je nic moc. Jo, mezerníkem můžeme ochromit nepřítele. To si myslím, že by asi nemusel být zrovna špatný ten. Že by to nemusela být špatná abilita. Jo, spádu, OK. Že při dopadu na zem stiskneme Ečko, takže uděláme kotrmelec. No, každopádně něco vylepším, ale v naší truhlici už čeká, wow, 7000. Takže se tam jako 100% portnem. A myslím, že bude na čase trošku prošmejdit zase nějaký ty vedlejší úkoly. Jako 7 už není vůbec málo, dámy a pánové, jako s takovou si můžu za chvíli dovolit mnohem lepší vybavení a to je přesně to, co potřebuju. Já celkem mě zajímají spíš ty úkoly třeba pro tady ty baráčky, že jo. Tyhle ty kavárničky, jakoby klasický, ty společenský kluby. Jestli to nějak jako bude zvedat cenu, nebo nebude to zvedat cenu. Tady je třeba, že jo. A tenhle úkol je obtížnost 3, tale 4 a tale 5. No, to už je docela dost. Ale když bych třeba udělal vždycky jen ty trojkový, tak čistě teoreticky by mě to dalo docela dost. Tak jo, dámy a pánové, pro dnešní díl to bude všecko. Pokud se vám líbil, nezapomeňte dát palec nahoru. Vpravo dole budete mít okno s odběrem mého kanálu, pokud chcete vidět víc mých videí. Vpravo nahoře bude playlist na celou tuto sérii. Vlevo playlist na předešlé dvě asasínské série. Dole v popisku pod videem odkaz na moji facebookovou stránku a na stream. Tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Assassin's Creed Unity se budu těšit. Čau.